starobní důchody nejsou žádnou sociální dávkou. Ti lidé nechodí pro sociální dávku jako pro důchod. A já opravdu vyčítám této vládě, že to jakýmsi způsobem dala do hlav české společnosti, že důchodci parazitují na tom systému, že oni jsou v mínusu díky důchodcům náš státní rozpočet a už neřeší ty další výdaje, například na obranu, na školství a další. Také taktéž nesouhlasíme s přepočtem řádných valorizací, kdyby to mělo jít před rok 2018, a to o celou inflaci, ale z půlky reálných mest na 1/3, poněvadž i přesto, že to nebudeme třeba řešit několik let, protože reálné mzdy jsou v mínusu, tak ale odskočí do budoucna, tak jak jsme byli svědky před několika lety, ty příjmy aktivních obyvatel od příjmu těch seniorů a opět se ty nůžky budou rozevírat.